přípravno, o představení to je jasný. Je rozdělené na dvě části, malou přestávkou, 5 až 6 minut, na to nejrůznější. Konec přestávky poznáte tak, že stále začne hrát hudba. A to bude znamení, že během několika okamžiků začne druhá část představení. Potom máme pro vás připravené dvě překvapení. To je jedno, že tady vystoupí nádherná skupina The Stylors, která vám zahraje hity rockové, hity 60. a 90. let. Druhé překvapení je, že vám pozvedeme náš Telebrebar, kde se budeme zakoušet čerstvení v podobě možného piva a nějakých alkoholických nápojů za lidové ceny. To je zde všechno, jsem rád, že mi jsou žádné dotazy. Proto předávám slovo. Já nevím, že je kůžda. Jama, bota, uč! Mám hrůzky, je to dobrý. Jak? Nic, Jarmilko. Musíš jako každý den na silnici. Čup. A pěkně v krajičku. Ještě, že mám desítku. Kde taky něco nepředělo. No to jsou ráda, že vás vidím. Musíte s paní vyřídit, že ty koláčky, co mě poslala po sodě, byly vynikající. Musím se za ňou taky podívat. Je, že nám chodí, že furt brečí, ale to bude to. Ale vám musím říct, já jsem vás volejdá viděla v parku na lavičce s takovou krásnou slečnou. A tak jste se k sobě měli. Jo, to byla dcera z prvního nebo z druhého manželství? Jo, že to nebyla dcera, sekretář. Tak vyříte paní pozdravě. Prvca se nedělá, jaká sekretářka Milenka je to, proto ty slíková furt brečí. No, ježiši moje, to se mi může dát. Brnění, to je mobil. To je asi já. Já tu mě můj spolužák. A je přezvodná. No a za jaký mé? No tak prosím tě, ty musím říct, kdy konečně už přijdeš. Podívej se, týden jsme se umývali v kárně na zahradě, pak jsme chodili ke kašně na náměstí, než nás jímá to policaj. A teď si kupujeme čistící kubrovsky, tak prosím tě, už přijdeš. Jo, tam jde. O, až že mám řízky na smaží. No tak jo, tak a vrchodně. To jsou přeneslníci. Přidělá šroubek a tady ještě řízky. Mášo! Ale já vím, že si asi říčete, Franta byl u nás, byl víkendem, ale já tomu moc nevěřím. Teď on se pátek naloží do lihu a v poměry sotva stojí. No, ale já myslím, že u nás nevěřím. No, já to zjistím a ty furt sleduj, co se tak děje. V tom Hunštáte máme čeho. Co to je? Is France a house? No to snad není možný. Nám někdo ukrad cibuli. No, to bude nejprůža, jak to stáž přijde. Říši, proč jsme přijel klín. Ale já vám to řeknu. Dneska vám ukradnu úplně všechno. I když to mám přítězek,
a na zapalník. No dobře. Když to ukradli, ale proč jsem dali zrovna tohle? Housle. To bude nejspíš reklama. To teď musí všude. A to bude asi na vajíčka nebo ještě na nosa. No, proč zrovna jsem tohle? Ale až přijde růže, tak my tohle snídáme. A dáme sem tu naši krásnou ceduličku. Rodina pojišťovna Štuliči. Tak, já nešu do ústavu. Takový už je život, ale teď těm příjemnějším věcem
nám tady představit šéfku naší ochranky. Čej nebo jasno? Čej? To je ale divný jméno. To je Jana, víš? Jaká Jana? Jane? Rozumíš? Jane? Vesnická osoba. O, mi říkáš vesnická, ty! Pipko! No tak dám, vy nechte toho. Koukám, že zas tak klidná nejsi. Já že jsem dnes nastoupil tohle potřebovalo. Hodně špatně dopadlo. Ne, ne, to by hodně špatně dopadlo pro ní. Protože já se nikoho nebojím. Onehda se vzmátila svýho starýho. To bylo, když se na jarmarku ožila jako prse a sápa se tam po takový fifleně. Jak to je tahle? Já nejsem žádná fifleně. A dostuš. Teda to je materiál. Já jen si to musím vždycky za všechny vyžrat sám. Na co ochranku? 10 let jsme tady byli sami dvě. Nikdy jsme ochranku nepotřebovali. Ale nikoho jiného, že jo? Tak to už dost je dostaří. Pěkně si porejte, se. Jako normální civilizovaní lidé. Navíc, teď už spolupracovníce. No. Centrálně přišlo nařízení, že na každé položce bude ochránka. To tak bude jedný, já vás tam. To tak ty ruce, bude to. No tak. Já jsem tady šéfka, dělejte, ale serte mě. Au! Už cítíte, že je dostatečně silná na to, aby mohla dát ochranku? Je to totiž mistryně kickboxu, judu a šampionka v karate. A co je nejhlavnější? Je vždy ve střehu. Yeah! Takže se těším, až tady konečně nějaké to přepadení bude. No nic, to jsme se ale drželi, musíme začít pracovat, tak všechno na místa. Jsme tady tedy skoro všichni. Jedna kolegyně přijde ještě později. Doufám, že to vaše rafání je už skončené a že tady budeme ten správný winning team. On je. Cože? Winning. Do you understand me? Boží, co to říká? Cože? Ty neumíš anglicky? A to chceš pracovat v nadnárodní firmě? Já nechci. Mě docela stačila ta malá česká rodina. Víš, růži? Jo, mě taky. Tak to už máte obě smůlu. Ta už neexistuje. Teď jsme tady my, americký kapitál. Doufám, že ty, jako bývalá šéfová, anglicky umíš. A little. No, alespoň, že tak. Představte si, že jsem vejde cizinec. Bude si chtít si na pojištění. A vy? Vy se si vůbec nedomluvíte. Jsem žádný cizinci nejezdně. Poslední zaznamenaný cizinec v Unštátě byl v roce 87. Soudru porozil. A to bylo, když se na posedu v nedalekým lese požral jako prase. A doklopítal až sem a střílel tady v našich kuličkách jak v 68. No dobře, to bylo dříve. Ale teď už jsme v EU. Rozumíš? EU. A že se nedá vyloučit? Že jsem nějaký ten cizinec dorazil. No. A co potom uděláte? Já ještě dala rupa rusky. Počkej. No. A co to říkala? No vidíš to, moja Hilko. Rusky neumí. A kecá nám tady, že neumíme jazyky. No ale tady přece rusky umět nemusíte. Vy jste přece na Karlovásku. Určitě. Jak potom chcete vytvářet šity, splňovat deadline a hlavně vyplňovat reporty pro naši londýnskou centrálu pro Evropu. Nic
takového jsem v celém svým životě nedělala. No vidíš, a přitom děláš chytro. Já přejmé, že to tady budu muset změnit moc hádno. A to vaše oblečení. Co je s ním? No to není žádné oblečení. To je našeho přijatého dress code. No cože? Tyhle šaty mě stály 300. Přece v nich teď nebudu chodit doma představit. Takový luxus si zase nezaslouží. Nemusíte se snažit se mnou diskutovat. Na to je směrnice a ostatně to budete mít napsáno v nové smlouvě. Ty, kde jsi měla kancelář? Tamhle. Jane, pojď se mnou. Co se tady, Růžo, děje? Ty jsi kreden, co? Já jsem ti to říkala. To si s ním teda ještě hezky užijem. Thank you.
Dušenka, dokonce 12. To je jedno, kolik let jste pracovala nikdy jinde. U nás jste zaměstnána teprve od dneška. A jak mi k tomu přijde? To je nespravedlivý. To není moje věc a vlastně ani naší firmy. Tak dál. Tohle si přečtěte. Co to je? No, podívejte se do toho. Dej, to není česky. No správně, je to v angličtině a je to vaše nová pracovní smlouva. Ale ty neumějí slovo anglicky. No ale to je její problém, ne naší firmy. Samotná smlouva je na 5 stránkách, ostatních 125, jsou jenom nějaké dodatky a přílohy. Počkáte, jaký přílohy? No, to uvidíš sama. To já nepodepíšu, když si to nemůžu přečíst. No to ani nemusíš, smlouva už je od tebe podepsána. A jak je to možný? Co je to za blbost? Žádná blbost. Naše pojišťovna odkoupila tu vaši dřívější pojišťovníčku se vším všudy, tedy i s vámi. I když s tím souhlasit nebudete, máte smůlu. Ale to je přece protiprávní. Jak kde? Naše smlouva má všechny smlouvy zahrudělány podle amerického správa. Pokud s tím nebudete souhlasit, budete muset zajít tam a vše bude samozřejmě angličtině. No, ty dostaneš smlouvu samozřejmě také. Co to je? Plat máme v dolarech? No správně. Vidíte, jak jsme na vás hodní? Máte to tvrdé. No, ale co já budu dělat tady v půjštátě s dolarem? No, to když by to tak stavy se mě šipli, ale teď já potřebuju koruny. Ale můžete si ty vaše vydělané peníze znovu přece převést na koruny, ne? No tak nám dejte ty koruny rovnou. To nejde. Máme smlouvu s americkou bankou. No, je tam jen takový malý dolarový poplateček. No ale taky musí z něčeho žít, ne? Ale co je mě po nějaký vaší blbý imperialistický bance? Cože? Co jsem to slyšela? Imperialistické. To ty nemůžeš znát. No dobře. Tak dále. Abyste věděli, že na vás naše firma myslí, dostanete vám přenosné počítače, notebooky, na kterých budete pracovat. Dva co? Moje buky. Po počítače na stůl. Já nepotřebuju počítač někam přenášet. Já ho potřebuju mít tady na svým stole. Ale to také mít budete. A navíc si můžete vybrat, jakou barvu budete chtít. Jak si červenou. Mně se líbí moc červenou. Tak já chci stříhnout. Tak dobře. Tak můžete si vybrat barvu, pokud to jde hned najdu. Pokud to bude černá. Jen černý. Proč jsi se nás teda ptala, jakou barvu přede? No, kdyby si nějaká z vás vybrala černou, tak by měla pak větší radost. Jak se to vlastně zapíná? Slečno, ještě musíme, hele, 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 hele.
máme své metody. No já teda nevím, ale tady v našem malém městečku každý na pojištění kašle, to asi tak nebude. Navíc tady jsou malý platy. Ale houby malé platy, nemá to naše americké know-how! No, co? No znalosti přeci. Jakmile se mi klient vkročí, bez pár pojistek se ven už nedostane. A jak to jako máme udělat? No na to máme právě to naše know-how. No, ve všech pobočkách na celém světě to jde, tak proč by to nešlo ani tady? No, ale pokud klient se bude nějak ztrát, ještě tady budeme mít Jane, která patřičně zpracuje. Mezinárodní. Paní, tak tam je určitě poradí, co myslíte? Asi.
říkám? Za to nic nedám. Dobrý den, promiňte, prosím vás, já bych se chtěl na něco zeptat. Klient? Je tady první klient? Ale já nejsem klient, já jsem se chtěl jenom na něco zeptat. No, jako se jen můžete zeptat? Klidně. Můžu. My jsme měli teď celý týden školení, takže my to budeme učit. No. Ale nejprve si vezměte lísteček. Jaký lísteček? No z toho lístkovače tamhle. Z lístkovače? No na ty lístky s číslem. Abyste věděl, až budete na sadě. No lístky přece přede mnou nikdo není. Ale to nevadí. Nevadí? Ne, ale lístek musíte mít. Protože bez něho vás nemůžeme obsloužit. Ale je to jednoduchý. Je tam jenom jeden šudlík. A to nefunguje, je to nějaký porouchaný. Vy jste to dostali. A to mi to poběla čtáte. Včera to ještě fungovalo. Z toho neleze. Dobrý den. Vítám vás jako prvního klienta na této naší scenanové pobožce globalizované americké pojišťovací agentury. Já jsem vedoucí celé této pobožky David Mazaný, MBA. Chtěl bych si s vámi připít a oslavit pro nás dva, a nejen pro nás dva, toto významné setkání, pane... Zabloudil! Ale pane, vám, že jste trefil sem k nám, my se už tady o vás přijde, staráme. Ale já se jmenuji Zabloudil, Pavel Zabloudil. Aha, tak už chápu, no to se povedlo, že no, tak si na to připijeme, ne, že jste se už našel.
lístečkem. Co s tím mám dělat? No zase mi ho předáte, ne? Ježíš, papír jste natvrdlej. Aha, tak tady ho máte. Ale no jsou dobrý, vemte si. No tak, abych neobrazil. No, ale vemte si jich tady na pár. Tak já teda pro vnuka a pro manželku a pro babičku taky. Ne, no ještě na potom si vemte, no, abys byl. Ještě jde na potom, no, tak jich tady mám asi 10. Administrativu mám za sebou a teď můžeme jít věc. Tak co jste potřeboval? Kurně, jak říká zediček v televizi, už můžu? No zaplať pambu, to jsem nečekal, že to bude tak rychle tady. Víte, já jsem zabloudil. Ale to už víme, jak jste se představoval panu vedoucí. No to tak, ale já jsem v autě skutečně zabloudil. Porouchala se mi totiž navigace, víte? No to je vtipný. Zabloudil, k nám zabloudil. To až budu povídat Máně, tak tam mě nebude věřit. Komu to budete povídat? Ale Máně. Máňa, to je tady naše taková místní drbna. Poslyšte, co je do toho nějaký vaší drbně, že já jsem zabloudil, pane zabloudil. Nikomu nic říkat nebudete. No, no, to je pravda. Té se ani nic říkat nemusí. Ta se všechno tak nějak dozvídá sama. Poslyšte, já se jenom chci dostat tady z té kunštátské díry. Z jaký díry? To snad není pravda. Vypadá jako inteligentní mužský. Chce poradit. A my jsme pro něho jenom nějaký vesnický úradník. No to jsem neřekl. Ale vy jste si to. A co mi říkáte? Ale to je v naší americký rodině zvyk. A co je mi do nějaký vaší rodiny a navíc tomu nějaký americký? A zase mi týkla. A že by namyslela tu americkou rodinu, jako tady tu naši americkou firmu. Všichni si tady po Americku týkáme. A vy se neulážíte, platé. Teda ty, moje kolegyně vás ale zdržují, víte? Ale, to je. Smím vám nabídnout kávu? Ale já tak. Čej? Už jinak hledáte. A ani se vás nezeptali na vaše stávající pojištění. Máte vůbec nějaká? Ale, mám jenom takovou tu základní pojistku na auto, tu havarii, víte? Já totiž na nějaké pojištění moc nevěřím. Nikdy se mi totiž nic nestalo. Já jsem těžký. Ale nestalo, nestalo. To ale jen zatím. A díky, že štěstí nejste, protože jste trefil sem k nám. Naštěstí ještě včas. My vám tady ušijeme pojištění přímo na míru, přesně podle vašeho přání. Ale hejte, já žádné přání seznací pojištění nemám. Ale máte. Bohužel o něm ještě nevíte. Máte zabloudil. Takové úrazové a životní pojištění, to je dneska zákaz. Bez toho jste druhořadý člověk. Ale já se jak nepřipadám. Navíc, když denně jezdíte auto, takový hazard. Víte, kolik je u nás denně pohoračen a kolik umře na silnicích lidí? To se mě netýká. Já jezdím opak. Jo, to si jenom myslíš. Tak, třeba je loni na našich silnicích zemřelo 707 lidí. Tolik? Ha, to je skoro půl za našeho. Z toho 3092 osob bylo těžce zraněno a 22519 osob bylo zraněno. Jste ženatý? Ano, jsem, moje žena tady sedí. Chudák. Šťastný žena. 30 let. Chudák vaše manželka. Já bych s náma nevěřil ani jeden, já se tam vidíte. A proč? Takhle hazardovat. Hned bych si řekl, že mě nemilujete. No, ale s takovou kouskou. To by byla jiná.
myslíte třeba na takové 4 miliony? 4 miliony. Tak vám může vystrojit nákladný pohřeb? A ještě si ho vytruhlit někam. Do exotiky? Moje manželka bude truchlit i bez peněz. A mám vás. Takže si pouštíte, že bude truchlit? No, nevím. Ale doufám, že bude. To znamená, že už konečně si pouštíte, že si vám něco stane. Vy jste si tuto informaci uložil do podvědomí a až o tu podvědete, bude otázka času, kdy se namodáte. Poslyšte, co se mi to tady snažíte vzít? Já nic, to jsem přece řekl sám, já to mám svědky. Já to taky spíšu. Tak a z toho už se nevyprotíte. Jak vy? Udělej tady panu Zabloudilovi jedno životko s úrazovkou. Ale já nic nechci. Ale to je hloupost. Vaše podvědomí ví samo, že to tak není. Tak to sjednej s panem klientem přesně na míru. Já teď musím běžet, ještě něco mám. Kdybych věděl, že na to kolegyně nestačí, tak bych ten hovor s New Yorkem samozřejmě odložil. Ale ona to zvládne, mám jí důvěru. Toto čte, Jane? Jak nejlépe bylo být banku? To se jako vzděláváš, nebo se sama na nějakou noční výpravu vystáváš. A ty? Šéfe, čeká vás ten New York, ne? No, ano, ano. Dávej na něj pozor, ale myslím už si, že nebude dělat problémy. Přesně, mám Bertu. Tak a teď už se pustíme do té... Než ještě začnete, Jarmilko, můžeš mi dát ty karbuše? Už je 10 hodin. No, to víš, že jo, mám je tady, jako každý den. Mašku, tady. Co se tady bude nad spáš? Děkuju. Dáš si taky? Ale ne, musí být vidí, že tady mám pána. Prosím vás, můžete to přestat tady takhle jíst? Šíleně to tím zasmrdělo. No, takže to voní, tak jim zasmrdělo. No, já nevím. Úplně mi z toho tečou skliny. Taky hlad, jsem naposledy snídal, no. Ale to moc čtete. Jak to s tím souvisí?
No, když vidím, že čtete, jak nejlépe vyloupit banku od Al Capona, tak se nic jiného myslet nemohu. Máte to, Mario. Mobil dostanete možná, až budete odcházet. Prosím tě, Jarmi, udělej mi tu životku a ruším pokol. Jaký pokol? To jako ode mě, jo? Velejte slično, na vás, já si budu stěžovat. No tak vidím, můžete. Máme docela schopný právě. Tak už se pustíme do zadávání té životky. Ale já na té životku nechci. Ale chce. A já to s vámi myslím dobře. Ale když nechcete, tak zavolám pana vedoucího. A ten na vás tak hodnej nebude. No to teda ne. Tak je schopný třeba i zamknout kde jde. No já chápu, že chcete, abych tady udělal nějakou tržbu. Ale ne, nám jde především o vás. To říkejte, že jste prvější. Tak dobře, dobře, začnu. Děkuji. Tak, mám pro vás, vážený kliente, zcela nový produkt. Je jedinečný v celém. Jmenuje se životní pojištění. Antismrt. Cože? Antismrt? To je teda politický název. Ale naopak ukazuje, že naše pojišťovna má zájem na tom, aby její klient žil co nejde. Konečně měla jiný produkt nemá, že? Tak, jdeme na. Tak jaké je vaše jméno, pane Zablouky? Byli jste ho právě řekla. No příjmení, ale pořád nevím to přesně. Pavel. Pavel Zablouky. To. A kde pan? Máme to a... Prosím vás, rychlej. Rychlej, já mám... Ale teď vidíte, co to hledám. Ale když nebudete pořád takhle znervozňovat, tak ho nikdy nenajdu. Ale když ne, tak to bude prst. Vy máte takový krásný jméno. Představte si, že byste se taky mohli jmenovat Aleksandr. To snad. Už máte to A? Ještě sice ne, ale už se k němu ďábel skryte. Helejte kolikně, můžete to napsat vy. A co pořád máte? No, tak vám už svůj věk, ne? Prosím vás, ženská, začněte už po němčině psát. Zatím jste za 2 minuty napsala jedno písmenko. A já musím být opravdu na té důležité schůzce. No 2, jo? No tak dvě. V každou minutu jedno. No, ale vidíte, že už. Tak prosím, datum vašeho návrhu. 29. února 1956. Teď to datum nebylo. Jak nebylo? Bylo, teď podívejte se sem tady. Tak jsem se musel narodit, ne? Můj počítač mi to nebere. Tak máte blbej počítač. Teď to mám i v občance. A no tak, Jarmilko, tak to tak asi bude. Když to pán říká, přece ví, kdy se narodí. Se podívejte. No jo, je to tak. Tak co ten počítač blbne? No jo! To má na celý blbě! No jo! Místo 56 si na konci napsal 65. No, tak se tím. Ale teď nemůžu to napsat sám. Ale to v žádném případě do tohoto amerického systému může jen žádný vyškolený pracovník. Aha, to jste mě uklidnil. To tedy pokračujte mi jedna rozškolená pracovnice. Tak. To je naprosto klidné.
přestěhovat. Praha 7. Ale nedělo mi to, že mě takovou blbku. To je jediný, čemu jsem rozuměl. Vždyť si ještě jeden. Charles 7:15. Víte, píše se to... Píše se to... Charles de Gaula. A dvě L. Dále naše povolání. No, moje povolání. Já jsem herec. Neříkejte. Říkám. Herec. Ale že vás neznám. Ty ho růženko znáš. Taky ne. A to je správný. Ale víte, hrají jenom v takovém divadle malém. Já jsem zatím v televizi ani v filmu. Nedostal příležitost. Nevím, čím to je, ale je to tak. No tak pro. Protože já mám všechny ty nekonečný seriály znát. Ano. Želuží. No, to můžu potvrdit. Naše Jarmilka by mohla soutěžit to televizní pořadu Seriálová božka. To byste koukal. No já koukám už teď. Tak prosím vás, rychle dál. No a na kolik let? No já nevím, no tak, myslím, tak na 20 let, 75 ty peníze budou docela hodit. Ale to budete ještě Jura. Já bych vám to nastavila na takový. Kolik, no? 90. Víte, kolik budete mít peněz u toho? Prosím vás, 90 toho se přece nedožijí. Ale já myslím, že určitě. Pane zákazník, jak se dneska máte? Jestli papi dneska ten váš podpis dáte? Asi ne. Pane zákazníku, jak pak se vám sedí? Má to toho hodně.
tak dvě deci červeného, nic víc. Tak to je také skvělé, to není žádný problém. A teď nemoci, prosím. Jo, nemoci. Máte vysoký krevní tlak, nebo nějakou duševní či nervovou chorobu. Máte nemoc štítné žlázy, nebo dokonce AIDS. No ale nevadí to, protože jste měl velmi dobrou úroveň, tak je to skvělé. Tak jdeme dál. Měl jste nějaký potrat? Ježišmarja, třeba, že nevíte, co je to potrat? Samozřejmě, že vím. No, a tak je to, že mě mohenství. No schválně, co myslíte? Přece já nemůžu vědět. Tak jen pro vaše informace. Potrat ani těhotenství jsem neměl, představte si. Tak proč s tím děláte takový pravdu? Nestačí říct ano, ne. A teď prosím poslední otázka. Na jakou částku byste chtěl tu pojistku? Pan vedoucí něco říkal o 4 milionech. No já nevím, no. A kolik bych si to platil? No, tak protože je vám už přes 50, měl byste to do 90, to je víc jak 35 let. Já vám to hned spočítám. No, budete to. No, takže to dělá při našem 5% úroku, který vám dáváme, to je nejvyšší. No, to je teď. Tak malý moment, tak to by bylo 200 tisíc korun rovný. Cože? Co 200 tisíc? No vy jste se snad zbláznila, ženská. No ale by to není ani měsíční plat průměrný. No právě. Poslyšte, 200 tisíc je moc. Je to necelých 17 tisíc za měsíc. No. Za měsíc krát 12 měsíců, no poslyšte, to je na ty 4 miliony by bylo 200 tisíc. Co kdybychom to dali na polovinu, teda na 2 miliony? Můžete to spočítat? Tak to bychom měli 200 krát 12, to je jenom 0,15 plus 327 krát 4. Tak to by bylo 8,5 tisíce měsíc. No, to jsem si myslel. Zase jsme ztratili další čas. Takže prosím vás, za to bych dostal ti 2 miliony. Přesně tak. No dobře, tak to teda vytiskněte. A já si to potom už půjdu pryč, já sice tomu vůbec nerozumím, ale když to máte tom počítači. Přesně tak, ale je to nejlepší životní pojistka, kterou jste mohl dostat. Udělal jste moc dobrý odchod. 200 tisíc, co mi na to řekla žena doma. Ano, my jsme nejlepší. To vidím. Tak, tu štičku moji naši tady. Máme firemní, ona by bumu. Tak, mě to tady teď pěknit. Bude to ještě každý papír. Tak, dobře, ještě taky. No, už se. Tak, výborně, tak já si vezmu pokrýté snovy a poběžím. No, no, žádnou kopii si nevezmete. Originál tam pošleme. Šéfe, tak já už mám tu pojistku podepsanou, tak bych se s vámi mohl rozloučit, ne? A tu úrazovku taky? No to ne, ještě nebyl čas. No to byste konečně. Bez toho si vás nikam nepustí, no. Uklouznete na chodníku a cuchala, když vás do mýho svědomí, no žádný, takový. Prosím vás, teď je léto, tam žádné nálení není, tak nemůžu uklouznout. Nevadí, prostě budete tak. Ale já opravdu pospíchám, už jsem měl být dávno pryč. No. To máte smůlu, no.
fabu. No, tak vidíte to, no, tak já odejdu s vámi, přece mě tady nemůžete samotného nechat. To máte na prostou pravdu. No, to vidíte to. Hlídat vás tady bude čej. Ale to přece nejde. Ale jde, vy jste nespátky, tak děvčata, jdete. Sami řešit nemůžeme. Tady zaplatíte poplatek,
sepíšete to a pošle se to na nadřízený orgán. A ten potom celou záležitost spravedlivě posoudí. No tak dobře, tak já to sepíšu a zaplatím, no, co mám dělat? Tak výborně, k tomu vám zavolám kolegyní externistku, která má reklamace a stížnosti na starosti. No ahoj, to jsem já. Kde se nacházíte? No tak to je skvělé, no my tady totiž máme jednu reklamaci. Ano, výborně, no vydržíme to, víš, ano, tak. Máte štěstí, měla zrovna jednání nedaleko, takže je tu sobě duch, akorát si zaparkuje. No to je dobře. Víte, já jí to řeknu pěkně všechno od plic, jo? Na plnou hubu, jak se říká. A se píší to takovým způsobem, že nebude možné mi nevyhovět. Dobře, tak já zase jdu a kdybyste opět něco potřeboval, tak stačí jen zvýšit hlas. Prosím vás, nemáte nějaký papír na tu stížnost? Mám, ale máte si nosit z domu. Hledajte, máte nějaký sítkej, jde tak okrej. Tak si nemějte svůj. Aha, tak jo. Můžu si zatím odskočit? Samozřejmě. Ty ti to dám. Děkuju. Kde jí máte? Říkala, že za okamžik? Ale jo, už kolegyně přišla. Je zatím tam v kanceláři. No, zajímavé.
představ například porouchá auto. Představte si, v létě přijedou v novém autě kabrioletu a budou předstírat, že vám patří. To jsou opravdu zajímavé výborné. Ale víte, já jsem ženatý. A občas se mnou jede manželka, která jestli mě rozumíte. Rozumím, chápu. Občas může nastat i tato nepříjemná komplikace. V těchto případech posíláme našeho mechanika, který kouří, pije, nadává jako tlačič. Jakmile vaše manželka uvidí, hned si vás bude být vážit. No, to je krásné. Nádhera. Ale víte, občas náma je... Není to sice moc často, ale stává se. No i na tento případ pamatujeme samozřejmě spolu s mechanikem. Pošleme vyškoleného herce, který hraje doktora Faráře nebo Hrobníka. A ten jemně naznačí vaši chýni, že už tady oxiduje dost dlouho a že by s tím konečně mohla něco dělat. Super! Už teď mám o to zájem. Plus balíček. A
Tak doufám, že tam máte dnešní datum, prosím vás. No, samozřejmě, jak jinak. No, víte, už jsem to tady dneska s vaší kolegyní jednou řešil. No. Tak to připíšeme, no tak. Když jste už tak informovaný, co se dá dělat, no. Takový problém není. Tak, vyplněné, tak tady mi to už je. Podepíšete? Máte zase tu gumovatelnou tušku. Ne, jděte. Tak, dneska zaplatíte první sklad a zítra už můžete využít ty studenty k tomu ručnímu mítí. A třeba se vám ještě podaří nabourat. Teda nevěstí tu studentku, tu auto samozřejmě. Thank you.
to vlastně. Naš půštěčko. Tak a mě podavíte. Podepište a ještě jeden podpis. To dáte mi tam správně, jo? On dělal se jenom tam. Růženko, dělej, kam se platit ty pojistky. Pokladní dělá totiž jenom růžky. Omlouvám se, včera vařila v kyně. A to je chyba, velká chyba, prostě mě.
toho platit nebudu. Ale zavolejte mi toho vašeho šéfička. Jsem tu. Říkal jsem vám, že stačí jen zvýšit hlas. Tak co pak vám máme? Poslyšte, já si budu stěžovat a nic platit nebudu, že jste mi napočítali naprosto nesmyslné částky. Nesmyslné částky? Jo. Za tohle máte slovu. Všechny smlouvy jste podepsal. No, a navíc se na všech kamerách záznam, když jsou vám veškeré tyhle ty poplatky, no, účtovány správně, to nemůžete popřít. Na ní vám zaplatíte. Máme velmi zkušené právníky a přece nechcete se dostat do rukou exekutorů. Navíc dokud to nezaplatíte, tak tebe nedostanete. Ale přeci mi tady nemůžete takhle držet. Ale můžeme. No. No, naši právníci si mohli být nejen na území USA, ale také Evropské unie. Tudíž je to nadřazeno i na české zákony. Tak kdy vám nic jiného nebude? Tak jo. Berete karty? Samozřejmě, že bereme karty. To jste přece velká americká pojišťovna. Ano, karty samozřejmě. Jen momentálně nám systém jak si nebude. Jak to v americké velké pojišťovně funguje systém? Tak jak ho mám zaplatit? Budete muset hotově. Hotově? Ale váš šéf říká, že to musím zaplatit celé tady. No ano, hotově. Hotově. 55 300. To musíte po kapsách, ne? No tak 55 000, že bych nosil sebou? Mám tady 2000, no možná ještě nějaký drobný. No tak. Nevadí, vážně, ale ten váš šéf říkal, že to musí zaplatit celé. No to je také pravda. Na zbytek té částky vám poskytneme úvěr. A za to něco chcete? No tak je tam jenom takový poplatek za sjednání, že se je vyšší 2000 Kč. Ale na druhou stranu, o ten úvěr už nemusíte žádat. Dáme vám to sami sebe. Takový jsme na vás hod. Takže já vám teď dám 2000 jenom na ten poplatek. Ano, když u sebe víc nemáte. No, tak vidíte si. 2000 ukažte. Tak. Splatnost je dobrý, takže 12 pláte po 6000. Počkejte, počkejte. 12 krát 6000 je 72, já mám platit 55. No ano, takže na hrdce počítíte tedy hrdí? Skvěle. No, já jsem takhle nepočítal od podrádu. No, tak. Tady ho máte. A přijďte zas. Doufám, že se toho už nedožiju. Rádi vás uvidíme. Uvidíte, že se sem za chvíli vrátí. Ten je rád, už je venku a že to má všechno za sebou. Typuju takže. Do 10 minut ho tady máme spát. No, teda, určitě. Tak se sadíme. Klidně. Třeba o 1000. No, 1000 se mi dozvodí. Tak, výborně. Ujednáno, hezky se přeštá. Už si tu 1000 připravuj. Čau, Franky. Tak co, jak jdeš? No tak
jste skvělý, bezva. No taky, no tak to víš, jako zapadá to, ale skoro bys jít na starý kámošek, no. No, to je právě další volání. Hele, za chvíli sem přijde chlap, se bude potřebovat vyměnit dvě gumy u golfa. No, asi to se nemohl, to já nevím, ale musel se to, tak se urazí. Čítám tak do minuty. Mohlo to totiž chudák ještě nevíc. To já měl tyhle promyšlení. Jo. Hele, tak. Rychle přijeď na pařu pořádnu. Pálku za věc a služby. Jo? Jasně, malý čáry. Jo, tam už tak jim čus. Čau. Zavolejte mi vedoucího! Neuzrej. No tak já běžím, v bohem. Tak běžte, ale meškejte. Naschledanou.